Thumbs up. Thanks, G. Kámo. Wow. Tady, jaký to střílí do krku. Vítám vás u dalšího videa. Dnešní video bude trošku jiné. A to jenom tím, že je asi 9:30 večer a já teprve vyrážím natáčet. Jsem na hotelu, samozřejmě. Stříhal jsem video z předešlých dnů. A stále mám nějakou energii, tak jsem se rozhodl, že půjdu do města, protože jsem právě teď ve Filadelfii. A je to tady celkem crazy. A je to tady i celkem nebezpečné. A jak asi víte, tak miluju adrenalin a nedalo mi to a prostě jedu do ulic a chci to tady projet, protože to tady žije, jsou tady crazy lidi, tak to prostě natočím, dám si vás sem na hruď a půjdeme se projet tady okolo hotelu, kouknout se, jak vypadá Filadelfie za večera. Projedeme tady hotelem, už tady na baru je celkem dost lidí. Tak. No a jestli vidíte dobře, tak jsme celkem v centru. Tak pojedeme někam tady k Philadelphia Hall. Jak říkám, je tady hodně crazy lidí. Tady všude vidíme nějaký vožrali nebo crackheady. A hodně lidí, protože je sobota a je nějaký Halloween nebo něco takového. Damn, tak tam měli týpci asi nějaký velký problém. Tady máme hned spot. Musel jsem risknout, že mě srazí auto. A měl jsem obráceně řídítka. Tady máme druhý. Oh. Tamhle přede mnou je famous místo, kde jsou ledges a vždycky tam jsou non-stop skateři. Podle mě tam budou i teď. Jdeme se tam podívat. Pojďme kalhoty. Hele jo, jo, jsou tam skateři. Jasně, že jo. Manuál. Feeble Smith 1.8. A tady je rail. Jo. Jedeme dál. Mini. Někdo křičí. Zkusíme najít další spoty. Zdá se mi to, nebo tady tohle je nějaký extrémně prudký rádius. No, je to hodně prudký, no. Na tom nic asi neuděláš. Možná na skateu. Helva. Thank you, bro. Thumbs up. Thanks, G. Týpek chtěl vidět Helvy, tak jsem mu dal dva. Tady někdo jede hroznou party. Jo, tady týpek. Damn, to jsou mega kary. Stýpej si moc, gangster. Damn. Hodně dobrá barva. Tady to mega žije. Mega všude to žije. Normální kostlivec tam, magor, jak ze Scary Movie.
Tohle je prostě v prdeli ta situace, no. Že jsou lidi bez domova. Sick. Sick. Lidi si myslí, že jsem převlečený za koloběžkáře. Tady jsem si uložil pin ze včera, že tady jsou wallridy a jsme tady. Oh. Nevím, jak moc tady uvidíte, protože tady není moc světlo. Aspoň něco. Pojedeme zpátky. Up. A teď do té jedničky. No, libově. Vidím nějakou garáž. Tady by mohl být prakticky nějaký spot. A nebo dáme jenom hillbomb. Dáme se relerate. Kámo. Oh, ty vole. Fuj, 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 tady to smrdí. Fuj, tady chodí asi všichni si rád dýkal. Fuj. Ale dobrá serka. Tak jdeme do 7-Eleven si koupit nějakou prasárnu. Nevím vůbec, co říkal, ale asi chtěl peníze. Hrozně bych si dal donut. Tady tyhle ty donaty jsou hrozně fire. No ale tak tohle vypadá nejlíp. Dáme si nějaký večerní mančísky. No, thank you. No a největší bomba je, že máme 7-Eleven, který je snad 24/7 otevřený a je přímo před naším hotelem. Tak jo, jdeme zpátky na hotel. Doufám, že se vám líbila tahle malá tour okolo hotela. Viděli jsme nějaký fajn věci podle mě, nějaký i hnusný, třeba jako vyplej týpek na zemi. Jsem smutný, že jsme bohužel neviděli žádný motorkáře, jak tady Papin Wheelies, jak tady jezdí po zadním, protože já už jsem jich hodně viděl, ale nikdy jsem nestihl vytáhnout telefon a natočit to. Takže to jsem smutný, hlavně proto jsem jel ven, protože to jsem chtěl natočit. A taky nějaký spoty, ty jsme hitli, takže super, super. Zítra odjíždíme z Filadelfie a jedeme do Washingtonu, takže jsem chtěl vyrazit takhle večer, abych vám ukázal trošku víc Philly, protože tady nemáme moc dlouho. Díky moc, že koukáte, lajkujte, odebírejte a používejte Rich 10 na Foodshopu anebo Rich 15 na Gizmany na všechno etik. Rudé jehly. Lucky 7. Tady vlevo, kámo, je to zombie land, tak si mi mohl stáhnout? Nestahuj. Wow. Teď ti řekla, že nestahuje jogginga, kámo. Ty vole. Tady je to hodně crazy. Kámo. Wow. Ne, jaký to střílí do krku. Ty mě nechci střílí do ruky. Normálně za bílýho dne se to tady střílej. Tam ten spal normálně. Zlomy syn. Vincent z toho nemá moc dobrý vibe. Vincku, nekoukej z toho okna takhle. Kam ale mají tady krásnou malůvku. Nice. Kensington. Kensington. Ty vole, fuj, kámo, co to děláš? A co ty děláš? Všichni tady jste blázni. Proč to děláte?
prostě to tady skvotěj. Extrém. Kámo, co tenhle spot, takový gap raily, ale nechceš na nějakou injekční stříkačku tady spadnout. Nechceš tady šredit. A ty třebuje potom zpátky. Kámo. Zase jdeme zpátky. To je fakt crazy tohle. Tady jsme největší. Fakt to je. Kámo. Normálně, tak to je. Wow. A takhle oni skončí, no, že prostě takhle 4 hodiny třeba felej. Wow. Jediný co, tak možná vzal ten park ještě. Ne, prostě ne, jeď kámo, už pryč. Právě teď úplně nějaký černoch, co je asi nějaký tady je. Mafián. Úplně viděl, jak jsme projeli už asi po třetí, protože tady natáčíme a všem ostatním ukazoval, takže takový sketchy, takže jedeme pryč radši. Ještě nás tady budou honit nějaký gangstři. Tady ukradli nějaký železo. Wow. To je fakt hrozný noční můra, tohle to. Neberte drogy, děti. Neberte drogy. Protože watch this, to je prostě wow. Tak jo, byli jsme na Kensington Avenue, tam jsme viděli teda hodně špatný věci, nebo viděli jsme hodně špatný lidi, kteří jsou na tom velmi špatně. A teď si dáváme jídlo a nějak to do mě nechce jít, protože to bylo fakt hnusný zážitek. No já si, Vincent z toho byl hodně vystrašený. A já jsem toho viděl v životě hodně, ale tohle bylo fakt hnusný. Když jsem viděl, jak si tamhle, no ani to nechci říkat, protože jdu jíst. Fuj. What's cracking, vítám vás u dalšího videa. Jsme rovnou na spotu, takže dnešní video rovnou začne trikama. Jsme na memoriálu první světové války, kousek od Freedom Plaza. Tam se natočil něco David, ale já jsem tam nic netočil, protože tam byly takovéhle zítky. Tady máme rail do zatáčky, takže začínáme z hurta. OK, přidáme se k tomu board slideu heel whip. Wow, teď mi to tam mega loklo do krukidu. Tam má nějaký bezďák po mně řve, že zavolá policajty. Jdeme to dát. What you saying? I'm saying get the fuck off. Why? Because people are saying goodbye to their families, going to Muslim cell in Ukraine. You disrespect. It's a rail, bro. I don't ride anything else. It's a rail. On furt žve prostě, furt žve. Dokonce jsem to stihl vrátit a on furt žve. Peace, bro. Don't be stressed. A trošku jsem vám zapomněl říct, že jsme zase změnili město. Kde jsme, Vincenta? Washington DC. Washington DC, Vincent měl plnou pusu. Asi, je to hlavní město Ameriky. Washington DC. A máme tady takovouhle mega bednu a zatím je koš. Takže, you know what it is. We got some tricks on the way. Týpek se nějak moc nevzdalovala, jel jsem hrozně pomalu, fuj. Naštěstí pan má rychlý reflexy a uhnul nám z cesty. Kamo, tornádo, Vincente, neuleď! Prosím tě, neuleď! Wow, neuleď! Tohle je bajka v Barceloně tady. Velká ulice a velká crazy building. Wow, tak co tenhle spot? Tady dělal Rudy Grind, drop in. Wow, Washington má mega spoty. Tak jo, jdeme si to pošredit, snad nás nevyhoděj.
David nám dá první dropin. Tohle je fakt legendary spot. Jsem hrozně rád, že jsme na něj takhle narazili. A nikdo mě jde asi vyhodit, takže dáme rychlej over. No a teď budeme zase jako turisti. Koukneme se na Washington. US Capitol. Tada! No a já právě koukám na Washington památník. Za náma je tamhle kapitál, jak jsme tam teď byli. A teď jdeme tamhle se zeptat, jestli je možné se dostat nahoru. Vygooglili jsme, že jsou tam nějaký místenky na místě, tak uvidíme, jestli tam budou. Monumental Legacy. Tadá! Tak bohužel nahoru se nepodíváme, tickets are sold out. Takže jenom ze spoda. Tadá, konec turistiky. Wow! Look mama, no hands, I got taxi for free. Ty pare, už to rozjíždíš, Vincente. Dobře no, tak já jsem si dal Five Guys a to bylo velmi špatné rozhodnutí. Je mi teď pěkně blbě, nejeste ty fast foody v Americe, není to dobrý. Děkuju, že jste koukali na video, omlouvám se, že teď poslední dvě videa byly takový hektický, cestovali jsme, něco jsem nenatočil, něco jsem natočil, zase si chci i užívat, jaký to tady je, takže když budu furt s telefonem takhle, tak si to moc neužiju, snažím se natáčet, co zvládám, takže doufám, že se vám to taky tak líbilo. Dejte tam odběr, like, požívejte Rich 10 kód na Foodshopu, zrovna tuhle tu mikinu J3 mám z Foodshopu, to samé tyhle vansky, takže dripy tam mají, anebo používejte Rich 15 na všechno Etik nebo na mojí S-Fan Signature helmu na Gizmany. See ya, díky moc.